Kdo je vůbec lídr v té vaší dvojici s Katkou Siniakovou? Táhne to někdo z vás? Tak já bych to asi neměla říkat, ale já se považuji za toho lídra toho týmu, ale myslím si, že Kačka by asi nesouhlasila. A ne, myslím si, že je to tak asi vyrovnaný, že záleží prostě na té situaci a na tom, jak se nám daří, nebo jak si věříme a koho co napadne, tak to vždycky prostě proberem během těch 25 vteřin, co tam máme mezi těma výměnama a pak to hrajeme. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.